Takže čau lidi, já jsem Enik a tohle Prů. A tohle je náš první challenge. A na novém kanále. Na novém kanále, ano. A bude to spočívat v tom, že ten challenge už jsme jednou dělali, teda ani jeden z nás, ale naši spolutočící. A nacpem si do pusy 5 mentosek, takže polovičku balení bych řekl. A potom to budeme zalejvat kolou, takže někdo už ten challenge asi zná. No 100%. Počkej, podrž to hovno. Tak teďkonc, tady si máme lightku kolu, takže to bude pěnit jako hovno. Už jsem odventiloval. Tak já ti to tady hodím na zem. Díky, vole. Fakt, on je strašně hodnej. Fakt to byste nevěřili, kurňa. Tak já už jdu spát, jo. Jedna. Možná jsem dělal teďka masopy, ale to je jedno. 2, 3. Kurňa, jak se to kurva do prdele. Pěkko. Yes. Kurva. Kurva. A 3. 5. 4. Já to v hubě cítím, jako kdyby byl u zubařky. Nechtěl bych. 5. Tak, už jsem si do té koly udělal otvor a teď to tam budu strkat. Kurňa, goperas. Tak já můžu začít zkoušet. 3, 2, 1. No si vole, když jsem viděl, že já jsem potušek, tak byste se slova normálně pizze. Hovno. Ty vole. Mě to nikdo dostal. Kurva. 2. Píče do dendra. Kurva. Na kameru, ne? To budou super efekty, jak to bude stříkat vám na kameru. To bude super. Kurva, ty mentosky. Uprdele. Hovno, vole. Jo, takže to bylo vážně úspěšný. Ty vole, to bylo výborný. A čau. No, vyhrál jsem asi o kapku kolik. Bylo to strašně hnusný, určitě si to vyzkoušíte, protože vám to začne penit huby a máte to jako, když jste měli hubu plnou mravenci. Já jsem vyhrál challenge, jako to bude určitě ve většině challengeů našich. Cože? A taky jsem vám chtěl říct, že vám strašně děkuju za 10 odběratelů. Což je úplně super. To byl speciál k tomu. Speciálka 10 odběratelů. My jsme vůbec jí odkoli tady, to je luxusní. Ale a ještě taky už se těšit na let's playe, protože budou brzo. Ještě nevím, z čeho budou, ale... Spíš jenom od něj, ale ode mě ne. No nemá mikrofon. A teď epický závěr. Čau, lidi! Čau!
My jsme byli Blue Panthers, ahoj! Oh, tak. Žije to? Jo.